Čau se lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme tu opět na SGčkách, na Bedwarsech a hrajeme mapu Trax a jsem tu s Kenem. Jo, tak naši ti paní už jsou vyzbrojení. Tak typek si myslel, že jávkujem. Tak koupíme si jídlo a vyrážíme do středu, ne? Co, Kenny? Já. 4 bloky postač. Ještě jich pár odkopů po cestě. A pár taky dostavím samozřejmě. Docela hodně lidí padá, což je jakože... Taky si kámo všímám, ale. Tak, postavil jsem dlouhou trať. Jedným blokem. Jinak... Kenny se jmenuje Error 42. Protože jsem dostal ban na mém originálním účtu. Nevím, jak se to mohlo Tady stát. Luboš Mastris 18 do videa. Hej, kámo, to je kokot! On mě podkopal! Jo, já jsem to viděl. Takže Luboš Mantis, jo? Tak počkaj. Ty končíš, kamaráde. Ty končíš. Jo, na... ze zadu. 2. No jo, ale my máme vlastně odkopanou tu cestu, že? Já jsem se říkal, jak dostat. Žij a zemři. My se tu 3 týmy boucháme. Pojď. Leď. Kaďo, jo, já letěl. Počkej, jo. Kámo. Pojď. Do čeho další? Jadu. Já ho rozbiju. Lol. Tak nic, utekl mi. Ale asi jdu ruš jelov. No takže lidi, teď jste viděli, co se dá zvládnout, taká situace. Co jsme tam byli 3 týmy, myslím. Takže myslím si, že to bylo pěkně zahrané. Jakože pro mě to vypadá, že to bylo fakt dobře zahrané. A jsem šestřím ještě jeden iron koupit, si chestplate, protože já nemám. Tak nice. Takže si ho koupím. Hej kámo, jo. Hej ten reďák. Mě naštval úplně. Sice mi šel záda, ale spadli jsme aspoň oba dva, když už. Ani se já... Když už, tak ať to za něco stojí. Jo, nice, dobré. Dobře. Do jednomu žlutému dozad. Jo, hej, víš na koho jdi? Počkej, já ti řeknu na koho běž. Běž na... Jsem našemu typanovi odepisoval a šel mě červený. Hele, tady tenhle mě přesně zhodil. Ty jdeš do mého kamaráda. Jo, já vím, mám hrozné PvPčko a došli modří obviněný. Takže jdem proti ním. O, kůrník, Bobík. Dobré, ovce. Hej, čekej, hlídej mě. Já mu jenom nebo odepíšeš mu ty? Jo, zhodil jsem kamo obrněnce. Počkej. Co? Počkej, jaká byla otázka? Jak se jmenuje kanál? Že my se nemenujeme Loso Bros, ale LP. OK. Ani si nepamatuješ, vole, jak se jmenuje náš kanál, tak ty jsi dobrý. No, tak jsem... Už je to konečně kikikuje.
Kikikikiriki. Já zajac. Já zajac. Já. Nechcem. Já jsem chytl nějaké lagy. Hej, my nechceme, promiň. My máme svůj vlastní server. OK, mám jenom 30 FPS. OK. Já si počkám, kamo, na toho Luboša. Víš, co mu já udělám? Já ho podkopu. Protože já udělám prostě odplatu. Tak. Já mám malo hápek asi. Počkejte, jdu já, jo. Abys mě náhodou nepodkopal. Takže. Jde Yami, pojď Yami. Ne, já jsem si koupil jablka. Oh. Hej, víš, co já udělám? Hej, bacha, bude tady díra, tak do ní hlavně nevleď. A byli papupa. Jedna nepřečtená zpráva, někdo mi napsal. Hlavně do ní, hej, Kadě, fakt do ní nevletěla. No, je tak... Nevleď do ní. To bych udělal 2 bloky a ne 1. Takhle do ní nespadne. Takhle už jo. Teď nemůžu, teď jsem na středě. Ale když jde Yami, aby hlavně do ní nespadl. Pojď Yami. No. OK, 2v1. To nedám. Nevadí. Kámo, pojď, už jde. Tak proč už nejde? Au! Hej! Já se jenom lidi rychle kouknu, kdo mi napsal. Abych... Že nevíš, kdo mi napsal. Vím. Bavili jsme se o něm, že jo? Už párkrát. Jo. Počkej, chceš udělat zase narážku, nebo nechceš? Kámo, hej, OK, jeden modrej má heky, ale shodil se mi oba dva. Ajaj, reďák, spadneš. Jo, já jsem hej, kámo, vidíš to? No. Hej, kdyby se zdíval, kámo, oni vždycky jdou ráž a já tady vždycky stojím takhle za rožkem a já vždycky, jak třeba šli dva na bušení modří, já jsem tady stál takhle prostě za rožkem a až vyšli, tak jsem jenom takhle, kamo, pozazoval. Sice ten jeden mě, kamo, ubral skoro všechny hápka, nechal mě jenom 2. Ne, proč to děláš? Já chci napálit Luboša. Já jsem radši ještě trošku zastavil postel, sice jenom fakt jako trošičku, ale... Pojď, Kaďo, skočíš to. Hej! Hej, proč ten Luboš už nejde? Já chci, aby šel. Aby spadl. Jde na nás červený vrchem, jo? Jak jako vrchem? To už vrchem. Vrchem jakože vrchem. Těžké pochopit. Proto ne. Kde je? Na našem aeromu. Co? S kým máš problém, No, doufám, že ho zabijete. Kámo, ten Yami. On spadl? Jo, já jsem ho nechtěl zhodil. Jo, kámo, mu někdo dal lukem. Kámo, on fakt dostal od někoho lukem, prostě. Tak karma. Víš co, karma je zdarma. Hlavně ta, kterou znám, že jo.
necháme to na léto. La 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 la. Lala. Já miluju léto. Taky se na něj strašně moc těším. Kdo ne, že? Jo, my máme odkopanou cestu, jo. On má luk, jo. Počkej, já můžu vrchem. Lája. Hotovo. Ty jsi to Co dostavil? na tom vidíš složitého? On má luk. Počkej, ty jsi to dostavil? Jo. Tak já už jdu vrchem. Netrefí. La la la. Proč jdeš vrchem? Proč nejdeš na dívku spodem? Hej, a zas mě podkope, ne? Ne. I'm Batman. Hej jo, já jsem Fatman, jo. Brachu. Brachu, vy se mi nelíbíte. Golde. Já vím, že mi patneš. Golde, volím si tebe. 3, 2, 1, teď. Tak ne. Hej, tak teď. Jo. Sice jsem to možná neřekl úplně. Ne, on mi to vyžral. Ty špek tlustá. Hej. On nemá brnění, ale jenom prostě střílí lukem. To jsou prostě ti srabíci. A tihle srabíci mě docela štvou. To je ten, co mě zhodil, když jsem byl celkom jako Jo, žáju. gold. Hej, bacha. Jdou blůčka. Tak pojďme do nich, ne? To musíte zabít. Jako já jako neobrněný, to mám strašně moc těžké. Takže jo, ten Jimmy. Jo, netrefil mě. I need help. Tak pojď dál, ne? Oh. My jsme greeni. Já jsem šel už k blůčkám. Au. Žiju. Hej, idiot. Jo, napíše 3v1, jo? Tak ale proč na ten střed chodí, když nás uvidí? Aha. To je taky trošku na logiku, že jo? Asi jo. Tak asi, že jo. Hej, mně chybí ještě 6 goldů. Ok, vlastně. Jo. Ne, on takový, jo. Jo, jsem úplně s lukem křivý. Tak sorry, jako. Teď jestli mě zhodí, já tak chytnu kámo úplný raid. Jo! Jeden červený, ten s tím lukem, co furt střílel, je down. A je. No, teď jsem Jiří Spodě brat, to je který? Ne, kámo, to je ten, co furt po nás střílel. Takže já toho Jiřího zastřelil, takže on si pak musel hned otevřít v tom případě Lucky Block. Jo, to si ho zvedl ty? Jo. Ty výborně. Cinklo to, takže jo. Aha, modrý, ale tam je. A červený. Ty výborně. Bacha, Kámo, on vůbec neví. Týpek jsi moc netušit. Jo, zase jsem ho trefil já. Proč ne, že jo? Ne, já jsem ho mohl podkopat. Idiot. Já čekám na tu dobu, až ho kámo promeču úplně. Ne, teď jsem střelil dřív. Teď ne. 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 Jo, spadl do té díry. Jo. Good. Tak. To spadlo pěkně do díry. Mám trošičku jenom kapičku víc bloků, takže... Ten spadl. Hej, oni tady padají jak hrušky. Ne, to jsem vystřelil pozdě. A stejně jsem ho netrefil. Oni vždycky spadnou do té díry. Hej, modrý na středě. Vybrněný? Ne. Nevíš? Ani moc ne. Toho dá. Říkám, ten nemá nic. Však říkám ani ne.
Já čekal, že bude mít kamo nějaký aspoň chestplay nebo něco, když si řekl ani ne. Hej, víš co naštve? Mně chybí ještě 2 goldíky. A 1 už mi jenom chýbá. 0. Bez rážky, týpko, ale ty teď to neskočíš. A velí, on ho podkopal, ten červený podkopal červeného. Hej bacha, půjde tě na střed modrý. Já už jsem kamo u nás. Aha. Hej tyjo. Ty vole. Ne. No já ho prostě netrefím. Ne? Tady dávám cestu. No. Hele. Sharpness 1, tak tu si zatím vezmu. Takže. Nice. Trefil jsem ho já. Já. Plus sheep. Určitě mít musím. Pojď, trefím ho takto. Takto. O co ty tam stavíš? No pěkně leď. Ty taky leď. Dominik, ten dneska... Hele, už konečně zdechl, takže už ho ani podkopat nemusím. Chudáček. Víš, co by bylo teď problém, kdybych zjistil, že jsem to nenahrával. Já si koupím trojkový chestplate. Já nevím proč, ale já vždycky si musím koupit vždycky ten nejlepší. Vždycky nejlepší. Dobré. Hej kámo, ten kdo si spoděbrat, ten má anti-clapback, protože jsem do něho střelil lukem a prostě stál furt na místě. Hej, pěkná díra. Dobré irony. Dobré irony. Kámo, ho to prostě vůbec neodhazuje. Hej kámo, bacha. Skama, jdou mě někama? Jsem je už zbyl. Jo, nice. Já tě budu krýt ze zadu, kdyby někdo chtěl jít. Jaký máš luk? 1. Kámo, ne! Co pro boha děláš? Já jsem si tam nechtěl postavit bejsku. Tak sorry jako. No. Jsi proti tobě, ale. Tak jako, já si tam stavila, teď on bum bum a teď on na nás měl snowback tyčku a tam byla taková díra, no tak jako. Já jsem to viděl, dobré. Nemusíš mi povídat. Hej, budeš chtít na nějaký meč, jakože přispět nebo luk? Dobré, už mám. A jdu znovu rašovat. On už je rašuje 11, takže jestli budeš chtít, mám pro tebe 9 goldů. Dobré, až je rašnu, tak potom když to. Kdybych začal přehodnout. A nebo něco si chtěl. Jimmy rašoval, jo? Jimmy. Hej, bez urážky, ale to by nikdo nedovolil jít na střed. Jenom já tady bych. Já už mám další dolů. Hele, padl mi nejlepší meč. Chceš ho? Ten trojkovej. Padl mi 2krát, kámo. A jo, tak mi ho dej. Pokud ti padl já mám 2krát. teďka 3krát trojkovej meč. 3krát? Tak jeden dej do cesty. Tak dám. Nemáš jeden iron? Mám 2. OK, tak mě dej jeden a já ti dám iron meč. Mňau. Mňau. Já jeden ještě šupnu.
Já si koupím luk. Tak. Já si jdu koupit další lucky block. Tak. Pojď Legendary Sword. 3, 2, 1 teď. Ne? OK. 3, 2, 1 teď. Padlo mi maso, ty vole. Tak já si otevřu. Když ty si otevíráš, tak já si otevřu taky. Co ty na to? To je vhodná koupě, víš co? A nebo si koupím nejlepší chestplate, já mám totiž jedničkovej. Co si mám koupit? Lucky block či chestplate? Já si koupím Lucky block. A pak si koupím chestplate. Já si totiž vsadím, že mi padne legendárka. OK, padla mi Ender chestka. Ne, normální chestka. Ne, já to v tom resource nepoznám. Tak teď si koupím chestplate. Zkusím takhle shotovat. Víš, že ještě jelo? Právě teďka po něm šiju. Takže střílíš po červený. Aha, hej kámo, po mně teďka. Hej, ty končíš. Ono se vždycky, kámo, když po ní začnu šit, tak se vždycky sková, vole, jak největší srap. Takže má legendárku. A ještě zničenou postavu. Ta Natka má legendárku. Jo? Ne Natka, vole. Dodaník. Ze žlutých. Ale já nejdu po žlutém, já jdu... Tak říkal, že jsi po něm a právě střílíš. Jo, ale já jsem se pak bavil o red. Aha, já že furt jelo. No, koupím si ten se nezastává, věl. Akorát já se bojím, že když k němu půjdu, tak prostě po mně začnou šít reďáci. Kdybys tam šel se mnou k tomu do domníkovi. No tak pojďme, já si koupím ten chestplate. Jo, já jsem mu dal teďka 2 hity. Jedničko je. Cože? On umřel? Hej, ne. Co? Je proti, co? Ne. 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 Co zase? Na mě vypustil kámo ovce. Haha. Asi tak 5 ovcí, ale přežil jsem. Hej, týpek. Kámo, on nemá luk. Hej, týpek po mně hodil perlu. Portl se ke mně, já jsem zabil. Mám tam jít s sebou teda? Ne, počkej ovce. Aha. Tak buchni. No, konečně. Mám tady jít s tebou nebo ho dáš? Nevím. Ty jsi taky blbý. Tak ale on má legendárku. no právě. Jo. Už dostal shota. Ne, on mě zhodil. Ale on je down. Podle mě on je hacker, kámo, on mě taky hitoval na dost blok. Ale však on je down, on umřel. Aha. Tam je mezítka, jo, trefit. Jo, trefil. Takhle. Mám 9, 10, 11 goldů. Chceš? Jo, bral bych. Tak si to plně na střed. No počkej, jdu na red. Doděláš tam prosím tě cestičku? Já ti budu říkat, pojď nikdo. Pojď. Jdem spolu? Počkej, já tam jenom jdu. Vždyť já mám, víš kolik mám ovcí? 6.
Počkej, otevři to, jak... Zdar. Kurva, tam platí. Nebo já jsem na jejich tom, Iron. Tak já aspoň zabij. Já jim kopu cest. Já mám krumpáčisko. Ne. Jak to s tebou Jo, vypadá? typek asi z legendárku měl. A já ho zhodil. Jeden z nich měl legendárku, no. No, tak já ho zhodil. Takže máš ještě těch 11 goldů, co jsi mi chtěl dát? Jo. Jo. Tak pojď. Už frčím. Jenom si obleču Oni brníčku. jsou teď surově v háji, jakože upřímně. Bacha, na co? Aha, tak oni nás jdou teďka, Ráš. Oni jsou kde? U nás, oni jdou na nás. Lol, takže 2 jsou tady a 2 jsou tam. Pokud to dobře chápu, jo? Ten Jiří z Poděbrat už spadl. Ale ta Natka, s kým si? Sama musí být. Ne, ještě jeden tam je. Markus Jizník. Ty vole, to je... 2 byli tady a 2... No to je jedno, to je jedno. Kamo. Tak to je hoplos. Jo, jeden je down. Hej, kámo, bacha, je u nás. Zabijete ho? Ona je na stromě. No to fuck. To bych chtěla tam šláhnout, kámo, Gravity. Počkej, 3 jsou tady, myslím. Jo, kámo, ona měla jenom asi tak 2 srdíčka, protože jsem mu dal na 4 rany krumpáčem. Zupa. Teď už nic nepostavíš. Pěkně zle. No tak postavíš. A já postavím česticu. Jdeme je rozbit. Aha, tam jsou... Hej, kámo, ale počkat, ten Jiří z Poděbrat. Jo, oni mají ještě postel, asi říkám, ty vole. Všichni umřeli, takže všichni mají pověco. Doko ty rybeš. Ok, jsem úplný slukan. To si... Ne, nestavěj to! Prečo? Pojď vrchem, oni pak utečou. Chápeš to? Už, hotovo. Takže já to dělám tak, aby si mě nevšimli. Tak ale chápeš, že oni pak utečou. Vidíš? A oni tohle neplánují. Hej, ten já mi furt padá. A víš, co je dobré, že oni až dojdou prostě sem, až sem dojde, tak já pod ním podkopu. Hej, jeden z nás jsem hodil peru. Našeho týmu. Nie. Aha, ten náš to ničí už.
Easy peasy lemon squeezy. Ještě jeden zbývá. Ne, tak ještě jeden. No. Hej, kde jsou? Aha. Aha, kamo, já tady jdu úplně v pohodě a po mně tady začne mlátit Jiří spodě, brat. Jo, oni jsou tady, jestli stavit cestu. Takže to je easy. Hard parkour. Ona za sebou odkopává cestu, takže na sráča jde. A já myslím, že jí za chviličku dojdou bloky. Fí. Kolik máš bloků? Ne, málo. Já právě taky. To mají už trefy. Jo! Já utrefil! Takže jsme to vyhráli. Hej, Jo. pojď rychle za mnou, pojď rychle. Já! Easy. 32 minut jsme to hráli. Takže lidi, to by bylo pro tohle video vše. A my se s vámi loučíme, takže čus! Čus.